Normálně, kámo, mám problém, já můžu cvičit každý, já furt mám takovou dětskou postavu, brácho, já potřebuji pomoct. Musíš to nasypat. On mi to říká taky, brach, ale já nedostávám ani na odběr krvi, se bojím, víc, co nedokážu. Jo, no tak tablety, no. A jsou, a ne, jako škodí. Ale jako škodí, ale hele, beru to 15 let a furt žiju, takže takže doporučuju. Jo, takže ono je u těch fighterů jako zase není úplně tak dobrý, jako už co. Ono ti to jakoby zpomalí a celkově prostě jak nabereš. Ale proberem to potom mimo video. Jo, určitě. Pač má pár nápadů. Nevypadám jako koště. A trošku, ale jo, ale tak to vypadám ale na to, že jsi z Iráku, tak je to dobrý. Takže máme tady hosta, představ se. Zdravím všechny, jmenuji se Erik Micka. Jsem z Iráku. Z Iráku. Na půl Čech, na půl Iráčan, jsem šestkrát mistr světa. Pětkrát mistr České republiky, třikrát mistr Evropy a dvakrát mistr Německa. Plus tam jsou nějaký další zahraniční úspěchy určitě. Jak ty jsi víckrát mistr světa než republiky? Protože ta republika... Už je to pro tebe malý. Prostě párkrát. A na to mistrovství světa, tak se prostě vždycky připravu, vložím za tě mistrovstvím světa. Aha. A tak, no. To Praha, to mistrovství České republiky jednou do roka. A mám to hlavně v thaiboxu a v kickboxu dohromady. Jsem to jakoby smíchal. Jo takhle, tady je to dohromady. Jo, jo. Jsem třeba za jeden víkend, mi bylo myslím 14 let nebo 15 let, a za jeden víkend jsem šel v pátek na mistrovství České republiky v thaiboxu a druhý den v sobotu na mistrovství České republiky v K1. Tady za víkend jsem stihnul být dvakrát mistr České republiky. Co, tak to je dobrý. Jo, rychlá práce. S tím mistrovství světa je to tak nějak stejně? S tím mistrovstvím světa jsou různý, prosím, máte mistrovství světa, mistrovství nebo jak se světový poháry, jo, anebo jo. Ty Grand Prix. Aha. A to je prostě, každý to má jinak, jinak se třeba váží každý den. Mm-hmm. Máte třeba 5 zápasů, záleží. To je hrozný to vážně každý den. Ty máš váhu jakou? Já chodím 67. A normálně máš kolik kilo? 70, ale teď 67, protože jsem hubenej. Tak je po Vánocích, tak jsem hubenej. Ty seš z Iráku, nebo takhle, původně tví rodiče jsou z Iráku? Ne, já jsem napůl Čech, napůl Iráčan, mé máma je z Iráku, můj táta je Čech a jsem narozený v České republice. Super, a máte ještě nějaký jakoby vztahy s Irákem, jakože si voláte přilez ty bomby nebo... To zase úplně nejediný vztah, co jsem měl, byly třeba 2-3 roky zpátky, když jsem byl spojený s iráckou reprezentací. Aha. Ty mi posílali teplákovky a tak. Ale nakonec se ho nějak nedohodlo, protože ten Irák, to je prostě takový stát, který se tam všude různě rozkrádá, ještě horší než Česko, podle mě. Není možný, nevěřím tomu. To je to prostě není, možný. Ne. A i ten svaz jsem nějak takhle trošku, jestli ho můžu říct tak, nevadí, to se vypípá. Nevadí to, v pohodě se vypípá. A tak, no takže to nedopadlo, takže jsem jenom takhle Čech prostě. Ale tak, v Iráku jsem určitě byl, že jo, osobně. Nebyl. Nebyl jsi jedy doma? Ne. Měli jsme tam v plánu jet no. A udělat tam, jak se říká, takovou Přenat. Nadaci, jakoby, víš, jak se říká? Charitu, nadaci, jo. Nebo charitu, měli jsme to v plánu s mým manažerem, ale nakonec to nedopadlo, protože začal ten koronavirus, bylo to minulý rok. Teď o těch stranách, tam mají každý svůj armádu. A třeba, co tam je hodně důležitý, co mi říkal kamarád, co tam žil, narodil se tam, no. Takže tam máte třeba politické strany a každá ta strana má svoji armádu. Prostě fakt, velkou armádu, takže tam prostě ani nikdy nemůže být, že by byl mír. Takže se tam prostě mydlí mezi sebou prostě. Fůr, a teď, když tam skončila válka, když odjela Amerika, odjela Rusko, všichni odjeli, tak se tam začal protestovat jakoby lidi proti vládě a další tam bylo třeba přes tisíc lidí mrtvých a tak, že vláda zastřelila a tak. Na druhou stranu lepší než u nás, že jo, tady nikdo neprotestuje, tak všichni držíme hubu s rouškou na ksichtě. A... Jako jo, no. Byl tu ten jeden protest. Tam jsem byl osobně, viděl jsem to, jenom jsem tam nahlíd a viděl jsem, že tam policie stříkala pepřák jenom do dětí, do kočárků, až takhle. Počkej, to bylo tam kdy? Všechny. To bylo teď při tý druhý nebo první? To nevím, já jsem viděl jenom tu jednu na tom staromáku, jsem tam jenom nahlíd. Jo. Ale prostě, ani se nedivím těm lidem, že nechodějí. Když za tohle je výtržnictví, to máte třeba rok vězení, víš, aby vám sebrali manželku, jenomže tam je za výtržnictví za rok. To je blázinec. Ani to je masakr. No jako v každém případě než tuhle sto si myslím, že je lepší, aby se fakt jako vyválčilo. Co myslíš? Jako v Iráku? No.
Protože aspoň, když fakt jako cítí nějaký útlak ze strany té vlády, no tak se tomu postavím prostě kilometr proti kilometru, ne? Jako jo, taky se třeba dívám, jak třeba lidi ve Francii, tak tam no. Prostě jdou protestovat, rozbijí tam výlohy, berou si zvitnu věci, víš co? A to mají nový boty, nový tašky. Jasně, no. Tady prostě jakoby lidi neudělají nic, nechají si spíš na hlavu. Ale nechci spíš ani mluvit o tom jako o vládě, o koroně, no, unavený jsem z toho, bolí mě hlava, kamkoliv to. Všude to řeší, tu na Instagram řeší to tam, unavený úplně přeplý v tom. Souhlas. Hele, ty jako fighter míváš občas problém s tím, že dojdeš do situace, že se nevyhneš konfliktu? Ty vole, hodněkrát, no. Fakt? Ještě prostě my s bráchou jsme takový, že prostě ne, že vyhledáváme konflikty, ale konflikty vyhledávají nás, víš. A ono, když si řekneš prostě ten večer, nebo ten den, budu úplně v klidu, nebudu chtít konflikt, tak přijde třeba kluk a řekne, na co ty čumíš, malá m***ko, víš. A on byl svět, jak on ti to potvrdí, víš co. A já ještě takhle chodím v oblečený, víš co, fotbalový věc, no, aby nagelovat vlastně, a on, na co čumíš ty nagelovaná m***ko, takhle na mě, ne. Tak no tak ty seš ideální takový ten typ, rozumíš? Vždycky. Prostě hubenej, nagrelonej, ještě vole tmavší, ty vole, rozumíš? Mě se hledají ty lidi, fakt. A ty vole, tak poce, a chtějí si dělat vole jméno, ne? Ty. No jak to snášíš, prostě, jak s tím jako bojuješ? Hele, jako já jsem zvyklý hlavně neřešit prostě takový zbytečný věci, víš co, protože furt něco řeším, nějaký pič. No. A takhle tyhle si něco prostě si něco potřebuji dokazovat, nebo prostě, víš jak to myslím, tak jako jděte do. Na to unavený. Reaguješ. Hele, přijdu k tobě prostě, jo, dejme tomu, že jsem fakt frajer, 1,90 m, 120 kilo a víš, že prostě to, ale víš, že bys mě sundal, jo. Přijdu k tobě a co čumíš ty k***o a začnu tebe strkat, jak zareaguješ? Jako dvě... A jsme u toho. Já jako reaguju slušně, jo, vždycky. Jo? Nikdy se nic nestalo. Slušně jenom ping. Ale když už bylo něco takového, tak je nás třeba vždycky 100 a 100. A vždycky ani se nedostanu do toho konfliktu, vždycky nikdo přede, že ne. Ale nevím, jestli to je úplně dobrý tam dát, víš co, já se nechci s***t jméno. Ne. Ale ne, jako zatím jsem se nepral na ulici, já sám mám několik rozhovorů, kde mám kamarády, který prostě fakt byli dobrý boxeři, nebo měli v něčem talent a fakt by to mohli v tom dotáhnout, ale prostě dali se takhle, že se prostě prali nebo prostě prodávali fety nebo takhle a odpadávali všichni po jednom do vězení šli, tak proto mám i třeba ve třech rozvodech, že říkám, že je lepší si dělat jméno v ringu, než na té ulici, protože 100%. Nikdo si na ulici jméno neudělá. Může být frér, co se štípal všechny tady v Praze a pak ho se střelí ze zadu malý tak víš co, a hned se mu střelí jméno. A v tom ringu prostě se počítá do různých, můžeš to dostat někam do světa, dál do Ameriky, do ale Evropy. Ale to děláš za prachy a legálně, že jo, prostě. Já bych se třeba nedokázal představit, že bych šel do vězení, že bych někoho sestřel na ulici. Já bych tam byl každý den v depresích, brácho, přísahal. To je strašný. Bych tam v úzkosti, brácho, já bych si to vyčítal, bych se styděl sám za sebe. A to hodně lidí tak a hodně fighterů. Ale přesně tak, jako lidi, co na to mají, tak nikdy na nikoho nevychylujou zbytečně. Jo, když tě někdo. Jo, fakt, a máš důvod, tak potom jde, že jo. Když prostě ti někdo něco udělá, někdo ti ublíží, nedej bože, nějakým způsobem ohrozí nebo slovně napadne jo, rodinu, jo. Tak samozřejmě to jde, že jo. Jako ale málo, když jsem se do toho konfliktu dostal, ale mě ty lidi tady jsou takový, že třeba v zahraničních zemích jsou takový víc prostě odvážení a tady lidi jenom mluvěj. Jo. Tady jenom, co děláš? A ty na koho se takhle bavíš a hned, jo, to bylo tam za tebe, víš, jasně, nebo to bylo tam nikdy jinam. Takže když vidíš, že se toho nebojíte, mi přijde, když vidíš, jako, že s kým takhle mluvíš, tak úplně hned, jo, sorry. Jasně, no. Problém. No, prostě víc Facebook, že jo, a Instagram jo, a takhle. Každý tam drsnej a prostě přesně, nikdy. Přesně. Hele, kdybych ti měl já vyprávět, kolikrát jsem se s Tutím potýkal, tak to nespočítáš. Prostě. A nikdy nic, hele, vem si, že já tu ty pekla dělám třeba 6-7 let. Nikdy se mi do očí někdo nepostavil a řekl, hele, fakt seš prostě to a to a to. Prostě. A to je vždycky tak. No, no. Je klasika. Ale tak. Mi přijde, že čím je člověk známější, nebo prostě nějak prostě takovej, tak prostě více to na ty lidi lepí. Přesně, přesně. Hele, ten hejt je všude přítomnej a když potom vidíš lidi, jako je Carlos třeba. Jo, jo. Fakt legendy, který prostě nejenom pro sebe, ale i pro ten sport udělali prostě nejvíc prostě. Jo, konec konců, že i já, když jsem vlez do té klece a dostal jsem na bodu, tak to ten sport vyhypoval. Ale byl se dám víc, co to je jasně, jo. Ten člověk, co píše na tím počítačem, jo. Tak se na to kouká z televize. A když potom se do nás takhle ty lidi úplně
bez nějakého reálného základu prostě do takhle neobouvají, to prostě kde to jsme, ty vole, jo, to je prostě neuvěřitelné. Ale, ono to je všude ve světě, já myslím, že to je jenom v Česku takhle, jo. A ono tam v Česku je to speciálně, ale jo. Třeba teď, jestli znáš Badra Hary, jo? No jasně. Tak prohrál poslední zápas. Legenda, tyhle, to je oblíbený to prostě. A lidi v Maroku normálně řekli, ne, Badr Hary není náš. Prostě nechcem s ním mít nic společného, jakože se tady trošku začali stydět po třech prohrách, myslím. Je to legenda. Je to legenda přesně. Takže je to všude, jakoby, že to je prostě. No, měl tenkrát ten velký problém, jak tam rozsekal ty mafiány, ne? A potom... mě hodně, hodně. To bylo jako velký, ty jo. No ale to je, hele, pro mě to je prostě bůhka jedna, ty jo. Jo, prostě. On je, legenda. 100%. To psali hodně známí trenéři v Holandsku, co sleduju. No. Takže nechápe člověka, co může napsat tohle, když pro mnou lidi byl jako motivací začít bojovat a tak. Ale žádný šampion nemůže furt prohrávat. Jo, každý ze světových šampionů minimálně jednou padnul. Jo, prostě. A to je důležitý ten pád tam, víš. Určitě, určitě, ono se probereš a jsi schopný zase jít nahoru prostě. Jo, jo. To je prostě základ. Takhle, jakou máš bilanci? Pamatuješ to, kolik máš zápasů? Pamatuju si zápasy v profi. Aha. Tam mám, myslím, 6 výher, jednu prohru. Aha. A v amatérech, to nevím, to je možná už přes 100 zápasů, bych ji řekl. To byl asi určitě, si myslím. To asi určitě, no. Ale kolem 90, 100, 110, něco kolem toho, fakt už nevím přesně. Mhm. Proč jsi přestoupil do profi? Přestoupil do profi, protože ty amatéry, to je furt to stejný. Jo. I když oni ty amatéry jsou kolikrát těžší. No 100%. Je to jako kolikrát těžší, že třeba jsem zápasil v Německu, kde jsem měl během hodiny třeba 3 zápasy. Asi 3 zápasy, 4 zápasy jsem měl během 1 hodiny. Jsem se slík a hned, a to bylo mistrovství světa, jsem vyhrál jeden den mistrovství světa v K1 a mistrovství světa v tajboxu. Na dvou rindích, na jedné hale, ale. Takže prostě to profi, je to hlavně za peníze, že už se tím člověk může živit. Hlavně jak jdete toho profi, tak lidi to víc sledujou. Tím více sponzoři na vás lepěj. A nějak můžete stavit svoji kariéru. Na těch amatérech můžete stavit kariéru, ale co znám třeba lidi z Ukrajiny, tak to jsou lidi, co mají 200 zápasů. Střílejí každýho profíka, aby se střelili. A prostě, jsou to pořád amatéři, prostě tak vezme. Prostě ale ono jde o to, že je spoustu amatérů, kteří mají stovky zápasů a nikdo o nich neví. Jo, a pak jsou profíci, kteří mají 5 zápasů a znají všichni třeba. Prostě, jako já třeba. Čím se jakoby živíš normálně, kromě zápasení? Jenom zápasení, trénováním a tak? Jako snažím se co nejvíc trénovat, zápasit. A plus ti z domova posílej finanční podporu. Záleží, kolik výbušnin se prodá. No jasně. Ne, sportu. Mám rodinu, kamarády, co mě v tom podporují. Takže se snažím co nejvíc sportovat prostě. Aha, trénovat a tak. No, do budoucna. To kolik je ten let teďko? Tvoje 18. Ne, víš, mě bude 19 teď. Ale kdy to já nevím, kdy ten... včera nebylo, nebo tak. Já nevím, kdy ten rozhovor vyjde, víš co. Jo takhle, no, jasně, ty už chápu, proč jsi se zamyslel. Je to jedno prostě. Takže jako rozumím asi, jako já bych... Jasně, jo, teď už to chápu. Dobrý, takže 18 bude ti 19. Jo, 18 kdyby jsme to natahovali, to vydání toho rozhovoru, tak třeba už 19. Ale není ti příští prosinec třeba jako 19. Ty, kdy mi je 19? Únoru. Únoru? Koliká ty jo? 14. Jo. Ty vole, to máš 13 dní po mně na rozky, tak všechno nejlepší, vole. Taky, vole, to je slavíme spolu. No, tak jako v únoru, ty jsi ještě vodnář, viď? Jo. Ty vodnáři, víš, co se říká vodnáři, že jsou to nejchytřejší lidi, vole. To si nemyslím. Koukej na nás dva, myslím, že každý směje tobě taky, brácho. My jsme úplně idioti, vole. A úplně vidím ty komentáře tam. Jo. No, dva idioti se sešli, to je partička idiotů tohle. Kdo je najal, úplně to vidím, brácho. No, jasně. Já se vsadím, o co chceš, že tam bude. Hele, 100%. Jo. Ale tuto já jsem živej, rozumím. Jo. Mě to vždycky hře na srdíčku. Brácho, jo. Když tam nějaký lený mant prostě, s botama od noje prostě. Rozumíš, teď se nejpe v tom nose, teď s tím vozdrem na tom prstě tam klepe do tý
klávesnice prostě, víš co, a mleta úplně nesmysly prostě. Jo, ale to bude prdě, já se docela těším na ty komentáře, to může být lepší než to video, kámo. To bude 100%, rozumíš, to všichni jenom odevřou to video, ty komentáře pod tím a místo videa, to se ani nepustí, tam dají pauzu. A pojedou prostě jenom ty komentáře, úplně tam budou chcípat smíchy. Jednou jsem takhle měl komentář pod nějakým videem a to jsem ani, já to neřeším ty komentáře, na to ani nedívám. No. Protože mi by to možná vytočilo, jakože hodně, že bych byl, že bych ho musel najít a tak. A teď kamarád tam byl, něco tam byl i s kamarádem, možná pod nějakým, protože mám hodně kamarádů, co rapou a tak, tak možná i pod nějakým a napsal něco. Vy p***y vytáhněte zpátky do svých zemí, vaše mámy jsou něco takového. A Fred tam měl normálně i profilovku. Kdyby takovýho jsem v životě neviděl ani na mý základce, brácho, a to, že tam byli úplně idioti, víš co? Přísal. A on tam Fred takhle v saku, ne, úplně retard, kámo, co v životě třeba ani nepíchal, víš co? No, ten paní, to klasika, no. Hele, to taky, mi tam psal borec, úplně mě hejtil, ale hrozně, a fakt hustý i na rodinu a takhle. A hned pod ním napsal borec, tak tuhle ten kluk bydlí u vedle v baráku na adrese, a teď ta nové napsala tu adresu, ne? Hele, Fre normálně úplně v křeči, jestli sem přijedeš, okamžitě volám policajty, prostě. Fre normálně úplně to ne, ale víš co? Jako těžký smlad. Takže přátelé, pointa zní, nikdy nehejtujte, když nevíte, jestli ten frér, který hejtujete, ví, kde bydlíte prostě. A už to není tak těžký najít, kde bydlíte. No jasně. Bacha na to, lidi. A on je si ráku, on se to moc nezná. My máme inteligenci. Hele, když jsme ještě u toho, setkáváš se jakoby často s rasismem a jakoby s těma věcma kolem hele, prostě jako toho... díky bohu, já až tak úplně ne, ale mám prostě velkou partu lidí. To mají docela lidi štěstí, že protože... ale prostě je to furt něco. Jo? Ať už to je ze strany prostě lidí, nebo policie, nebo takhle, furt něco. Nepřestalo to, ale už to začíná být lepší, než to bylo prostě dřív. Mm-hmm. Že ty lidi už se na to zvykají, že prostě všichni jsme lidi, víš co. Jasně, no. Jasně. Třeba, že muslim udělat teroristický útok, ale lidi už začínají vnímat, že ne všichni muslimé jsou teroristi. Jasně, tak hlavně je muslim a muslim, že jo? Je muslim, přesně, který prostě ortodoxní, který fakt jako taky to peklo, prostě ty džihadisti, že jo? A pak máš, a hlavně Korán není knížka o násilí, že jo? To není, je prostě vůbec normální Bible. Tam máte zakazován zabít i pavouka třeba. Prakticky normální Bible je mnohem víc násilná než Korán. Jo, přesně, takže... To je bez debaty. A prostě pak člověk, co o tom v životě nic nečet, neviděl to. A viděl jenom prostě to, co dávají české noviny, že prostě terorista se odpálil, byl to muslim, byl z Maroka nebo byl z Afgány, no, tak všichni. Ale už začíná být lepší, už lidi prostě poznali víc tu naši kulturu, věděli, že nejsme všichni stejní, že prostě já ani upřímně neznám nikoho ani ze sklonem k terorismu, víš to. No jasně, ale Olympii lidi... teďko taky vyhrál muslim. To. No, takže... No. Jde to dopředu a to je dobře prostě jako, tam je důležitý, ale je důležitý rozlišovat prostě. Jo. Ani já jsem se třeba... Když třeba řeknu, že lidi mi píšou, třeba Češi mi píšou blbý komentář, tak si v životě nedovolím říct, že všichni Češi jsou idioti, víš co. No, jasně, protože sám můj táta je Čech a chová se ke mně slušně, nebo víš, jakože takhle, no, kamarádi jsou Češi. Jasně. A prostě ty lidi tady jsou takový, že prostě všichni. No, já třeba nemám problém s Cigánama, s Vietnamcema, s Ukrajincema, s nikým. Prostě všichni jsme lidi, víš co, a každý máme nějakou svoji zem, prostě. Ale a prostě, to je, ať člověk může být prostě naprostý povl, naprostý povl, ať je černej, žlutej, bílej, je to úplně jedno, je to jedno prostě, a zároveň to může být člověk na úrovni, ať je černej, žlutej, bílej, prostě tak to je, bylo a bude. Jo, prostě. Jo. Super, takže se s tím jako moc nestýkáš. Myslím, že ti v tom taky pomůže to, že vlastně jsi vrcholový sportovec, jo, že na tebe lidi koukají líp? Hele, tak když se na mě podívá člověk, který o mě ví, že jsem Arab, tak pro něj vypadám jak cigán, jsem nechutný muslim a tak. A když se na mě podívá člověk, který je Čech a neví, že jsem Arab, tak ve mně vidí Čecha. Takže já jsem takovej, že prostě lidi nevědějí, co si o mě mají myslet. Mm-hmm. Proto mám i třeba na Instagram mám dokument Between Two Worlds, co dá mezi dvěma světy, má to teda i hlubší význam, ale to nebudu říkat úplně do kamery. Jasně. A jako určitě tomu pomůže, prezentuju se tak jako Arab, dělám to schválně. Abych prostě nepomáhal, ale ukázal prostě lidem, že ne každý muslim je prostě terorista. Že jsme prostě slušní lidi, nekouříme, nepijeme, jenom sportujeme, trénujeme. Už tu jsou i hodně zápasníků, co v Česku nebo už celkově ve světě, co jsou muslimové nebo prostě takový jakoby cizinci, kdybych to tak řekl. Co už se prostě různě nějak prezentují slušně a lidi už se začínají tak vnímat, jako je například Mahmud Muradov tady. Jasně. O něm lidi vědějí, že je muslim, nekouří, nepije, má rodinu.
víš, prostě takový sportovec, jak má být, takže už se to začíná, fakt no, lepší je, to tu začíná. Mně je strašně hezký, že on se vlastně hrdě hlásí, jak vlastně k Čechům, nebo vlastně on je z Uzbekistánu. Z Uzbekistánu, tak vlastně a, jak Uzbekům, jo. Tak k Čechům. Jo, a vlastně když ho chtěli vlastně, aby byl jenom pod Uzbekama, že jo, tak on ne, já jsem prostě na půl Čech, jo, prostě, jo. Že... Což právě taky svědčí o tom, že jo, prostě nemůžeš nikdy házet prostě lidi do stejného pytle. Jako, a teď kolik Čechů je v UFC? Dva? Tři Češi jsou tam. Tři Češi jsou v UFCčku 101, je Muradov, víš co? No, jasně, a taky tam nosí tu velkou a taky to dělá jméno. Teď, kdo by Česko znal, víš co, 10 milionů lidí v zemi, no, to máme my v jednom městě v Iráku, víš co? To je prostě tak malej stát. Ty kolik má Irák vlastně obyvatel? No jenom Bagdád, což je hlavní město, má 10 milionů, jak je celá Česká republika. Jinak Irák může mít, nevím přesně, ale kolem 30 až do 50 milionů určitě si myslím, že má. Ty vado, a my tady budeme dělat na Iráčany machry, přitom jsme proti takové malý. Ne, jako je to fakt malá země a ne každý o Česku ví, jako že třeba lidi v Americe jako vědějí, ale taky třeba, když si někomu řekne, že jsem z Česka, tak ty vole, kde to je, víš co? No jasně, že to u Německa hned ví, no jasně. Ale jinak Česko, no. Tak aspoň ukazují tu vlajku trošku lidi. Ale tam jde o to, že vlastně Čechy znají jenom kvůli sportovcům, že? Jako jo, no. Jo, jenom ty sportovci prostě z té České republiky udělali něco prostě vůbec, jinak bez sportovců by Česká republika nebyla nic. A teď na to navážu, teď si všimni, jaký my sportovci tady máme podmínky. Život. Život, podmínky, prostě nikdo tě nepodpoří, nikdo tě nic nedá, ty prostě dřeš, reprezentuješ, každý díky nám zná Českou republiku prostě, jo, a tady v České republice každý se na to kouká skrz prsty, řekne, hele, ty seš fighter, ty seš úplně vymlácený, ty seš kulturista, jsi úplně vysypaný. Tady je hlavně problém v lidech podle mě, ale hlavně i v tom státě bych řekl, protože třeba vlastně. Ukrajinci, Rusové, ty co zápasejí jakoby za stát kickbox, no. Tak mají výplatu jako vojáci, tam jsou zaměstnaní vlastně. Jako vojáci, ano, mají dostávají výplatu jako vojáci, mají bydlení, všechno mají zařízen. V Turecku, co jsem slyšel, že prej, když někdo vyhraje mistrovství světa, tak vyhraje nějak zlato nebo co, ale jako to lidi říkají, jenom co jsem slyšel na těch turnajích. A tady prostě... Tady nic. Tady seš... Tady jdeš ráno zase na tramvaj, jo, a do práce hákova, do fabriky. A můžeš být mistr světa kolikrát seš, brácho, a stejně seš v p***i tady. No, je to tady strašný. Se nikdo o tebe nezajímá, ale tady jedinej, kdo má nasypáno, jsou fotbalisti. A paradoxně zrovna český fotbalisti jsou největší lůza, největší nuly, který nehrajou ani v 8. ligu ve světě. Jo, nikdy jsme nebyli, kromě tenkrát, jsme vyhráli za panenky, ne, to bylo mistrovství světa nebo Evropy nebo co. Teď sám uznej, všechno si platíš sám, víš co? No všechno. Všechno, my všechno. Taky takhle. Jo, samozřejmě, jako, že jo, pak už jsem měl sponzory, že jo, nějak, takže jakých 5 let ze sponzorů, takže jako už dobrý, ale stejně jako jo. Ale prostě... podívej se na to, prostě je to píč. No. A prostě i třeba kolik lidí takhle kolem nás prostě byli fakt nadějný takový a prostě se kvůli pár tisícovkám. Víc vím, že vlastně já se letos vyhrál, že jo, mistrovství Evropy v trojboji. Sice bylo, jsem měl štěstí, protože taky byl jsem chytrý, věděl jsem, že nikdo nepřijede, že jo, je korona. Říkám, ale výborně, jo, se to závodit. A ještě vlastně takže v kategorii jsem byl sát, takže jsem vyhrál mistra Evropy vlastně zadarmo. Jenomže, že já jsem měl potom nějaký zdravotní problém, vylítla mi plotinka a tak dál. No, ale dokončil jsem ten trojboj a pak jsem vyhrál vlastně tím pár absolutního mistra Evropy, protože ve všech kategoriích váhových všichni soupeři vypadli prostě na některých pokusech, prostě kvůli technice, prostě a tak dál. Všichni vypadali, takže ten moment se stal i absolutní mistr Evropy. Teď jsem, že jsem absolutní mistr Evropy vlastně pro rok 2020 v trojboji a kdyby se o mě napsal jeden článek do novin prostě, aspoň prostě. Aspoň to, víš co? Aspoň to. Ze slušnosti prostě. Jo, aby, Filipe, seš dobrý, jo. Hele, byl stáv sice, prostě ano, ale seš mistr, nic prostě, jo. A aspoň já musím si sám pustit na sebe tu kameru a říct, jsem mistr Evropy, no, a akorát jsem ještě za pitomce prostě, no. Tímto bychom chtěli požádat všechny Čechy. Aby každý z Čech poslal 1 korunu na náš účet, aby jsme se taky mohli koupit nějaký jídlo, že jo? Náš účet bude v popisku tohle videa. Přesně tak. Každý, když pošlete korunu, nebo nemusíte být každý Novák, stačí každý Čech. A všichni, pošlete, jo, na každý view 1 korunu, prosím. Přesně, včetně Zemana, každý. Pošlete nám korunu a my s tím nějak vystačíme. Jo, aspoň na týden třeba, na den. Přesně. Jo, zase nakoupíte zbraně, odveze to do Iráku. No. Trošku otočky, no. Přesně. Hele, já jsem strašně rád za dnešní rozhovor,
protože aspoň byla sranda, ale snažili jsme se to speciálně udělat jako fakt, aby byla sranda, aby byla zábava. Neberte nic z toho, co jsme teď řekli, nějak jako vážně nebo špatně nebo takhle. Prostě chtěli jsme vás pobavit, doufám, že nám to povedlo a já ti strašně moc děkuju za dnešní rozhovor. Já taky moc děkuju. Chceš něco zkázat? Chtěl bych vám taky moc poděkovat všem. A hlavně, jak už Filip říkal, není těžký zjistit, kde bydlíte, jo? Takže dávejte pozor na komentáře. Správně, to je přesně to zakončení, který jsme chtěli. Super bomba, ale.